Nazdar lidi, vítejte v dalších ukázkách a v tomto díle si můžeme ukázat hru Reus, nebo nějak tak to bylo. A o co v téhle hře jde? Vlastně tady máte takovéhle obry, což jste v podstatě vy. A každý z nich má svou vlastní schopnost. Vlastně tohle je jakoby vaše planeta a vy ji musíte rozvíjet tím, že jí budete poskytovat různé přírodní věci jako oceány, což teďka jeden vytvořím. Tato hra se mi velmi líbí, protože je to vlastně, pardon, tak. Pardon. Vlastně to má celkem dost pěkné grafické zpracování a je to taková zajímavá hra. A teď vlastně jsem přišel další obr, to je lesní obr a ten vytváří lesy. Nečekaně. A kamenej zase vytváří poušť. Tak si můžete všimnout, že on vlastně ty lesy musí využívat tu vodu, takže kdybych to dal někam sem, tak to asi nevyroste. A tady tenhle stranu zase vytváří poušť. A posunu trochu, ať tam dojde. A vlastně pak tam musíme na tu planetu dát různé živočichy a díky tomu se pak budou vyvíjet i lidé, kteří tady budou mít taky své vesnice. Tady můžete vidět tu poušť, tady je takhle hora a tady je vlastně vyprahlá pustina. Tady je tohle stalo všechno, to je vlastně wasteland v angličtině. A teď least patches. What? Jo, jasně. Toho mám dát sem. Rychle běž, běž, běž Rudy. Oni pak jsou tam ty, jsou v téhle hře dohromady tři národy, jakoby lidí. Jsou to normální lesní lidé, pak pouštní a pak jsou ještě bahení lidé. A to je vlastně obr, bahení obr, no. Vlastně takhle vytváří taky. Teďka musíme vlastně pokrýt půlku tady těch, téhle z té jakoby planety. Oni pak ti lidé tam vlastně vytváří nejdřív vesnice a pak jsou ty nové éry. Prostě se vylepšují, pak už tam nemají, nejdřív jsou taková jakože stany tam mají. Pak už to budou asi baráčky a pak tam různě vyvíjou. A vy musíte dávat různý bohatství, jídlo a pak je tam ještě ta technologie, jakoby, že vždycky jim tam dáte nějaké rostlinstvo nebo tak. Třeba zvířata jim tam dáte, no tak to mají jako jídlo. Bohatství, to jim dáte nějaké minerály nebo tak něco. A nevím co.
Teď mi to ukazuje asi to. Teďka jsme udělali první éru. To je vlastně éra, když vzniká, kdy vznikají nejdřív ty stromy a podobně. Teď bude druhá, tady už budou vznikat, myslím, i lidé, ale přece jenom to tady zase začne od začátku, jakoby, že to tady musíte zase vyvíjet. Mně se asi nejvíc líbí tady ten krab, ten obří. Ten, co dělá vlastně ty oceány, on totiž může pak dělat ty zvířata domestifikovaný a pak je aj vylepšuje a tak. Máme oceán, už můžeme udělat ten les. Teď tady budou, teďka musíme dát, myslím, zvířata nějak. Ne, jo, teď se musíme dát ovoce a to bude vlastně jídlo pro tu vesnici. A tak díky tomu se taky můžou vyvinout, že budou co moct jíst. Jinak by tam asi vyhladovali. Tady už je první panáček. Ten najde to jakože místo a tam se usídlí. Tady když kliknete na tu vesnici, tak tady můžete vidět, co mají, nebo jakože uskladněného. To je jídlo, to je to bohatství a tohle je ta technologie. Tady je, že jestli je ta vesnice pod nebezpečím, takže není. Pak, že je tato vesnice mírumilovná a že mají respekt vlastně k těm obrům. Takhle tak vlastně jim dáváte to jídlo a oni to pak využívají. Teďka musíme chvilku počkat, než budou mít tady tohle na devítku. Zároveň mě co, ono v každém jakoby biomu, tak bych tomu říkal, jsou vždycky třeba, když dáte ovoce do vody, no tak je tam menší a tak. Když v každém biomu je to jinak, to ovoce nebo tak něco. A tohle se teda zrovna k jídlu není, no. Třeba se toho kraba pak dáváte to, ty zvířata. Když to dáte do vody, no tak jsou tam ryby, když to dáte na souš, tak jsou tam nečekaně normálně normální zvířata, prostě který chodí po souši, jako já nevím, slepice a tak. A ty pak využijou vlastně ty lidé. A můžete to vlastně vylepšit, třeba když kliknu, tak tady máte vlastně, co to je a je to vlastně pak je tam taková specializace, to dáte na tu rostlinu a to je vlastně transmutace a to se pak vylepší, že místo toho, aby to byly borůvky, tak to budou pak jahody třeba. To je u zvířat takhle. A pak je tady ten obří golem, ten kamenej. A ten dává zase ty minerály místo jídla. A v tom případě ti lidi pak z toho vlastně mají ty, toho bohatství. Teďka tady můžete vidět, že něco staví ti lidé a tady je, co na to potřebujou. Že na to potřebujou 20 jídla. Taky musíme nějak pomoct, aby to dostavili. Vlastně z každého tady tohohle, tak tady si můžete všimnout, kolik vlastně to přidává do využívání. Tady už můžou mít vlastně 10 díky tomu. A já vlastně teď můžu použít toho obra a dám mi tam ty zvířata domestifikovaný. Teď tam budou slepice, pak tam můžete mít
různý jinší zvířata. Pardon. Vlastně pak můžete ty slepice vylepšit na králíky a pak na bobry. A ty bobrové třeba zase každý zvíře dává něco jiného. Nebo většina teda zvířat dává něco jiného. Ty slepice dávají jídlo, králíci taky samozřejmě, ale třeba ten bobr ten je spíš bohatství. A větší jakože ta příroda, no. Dáme jim tam třeba, a, zrovna ne, dáme jim tam slepice místo těch borůvek, ať mají trochu víc masa. Tak. A hned mají 29, no skoro 30 využívání jídla vlastně. Ať už jen počkat, až budou mít tady 20 a oni to vlastně dostaví tady ten projekt, že si můžete všimnout, už mají 15, potřebuje těch 20, no. Vlastně postupem času oni se vlastně teda vylepší, budou tam mít pak třeba baráčky místo těch stanů a pak budou mít hrady a tak. Oni na sebe můžou vlastně ty jednotlivé vesnice útočit a tak podobně. A vlastně oni pak z vás třeba nemusí mít respekt z těch obrů vlastně a vy na ně musíte zaútočit. A už to dostavili vlastně. Teď tady přijde kamenný obr, no. Vlastně když tady ten borec, když ho vezmete, no tak si tam odevře nějaká vaše speciální věc. Teďka jim můžeme vlastně dát minerály, ale nevím kam. Třeba zkusíme sem. Ne, tak sem. A dáme to tam. Ani to z toho pak můžu vlastně těžit. No a pak máte vlastně ještě toho bahenního obra, ten je takový, já nevím jak to říct, vypadá prostě divně, takový celý zelený. Ten vytváří vlastně jenom ty močály a tak, a tam zase je ten další národ, on je vlastně podobný tady tomuhle, akorát dělá vlastně místo ovoce, tak tam dává takový rostliny a ty pak přidávají místo jídla vlastně technologii. Mně se osobně celkem dost líbí tady tahle hra. Vlastně podle mě je tam taky velká originalita. A určitě kdybych měl dát z 10 bodů, tak bych téhle hře dal aspoň těch 10, protože si to podle mě opravdu zaslouží. A velmi se mně líbí. Určitě doporučuji, abyste si ji taky zahráli, je to fakt super hra. Můžete ji získat na Steamu mezi indie hrama, ale není zadarmo. A tak to nějak nevadí, však si to můžete vyzkoušet kdykoliv nějakým způsobem. No, každopádně jsem rád, že jste se na toto video určitě podívali. Určitě dávejte lajky, když se vám líbilo, a odběr, zasež budeme velmi rádi, všichni z našeho channelu.
Já se s vámi loučím a čau čau.